Ježíši, proč na tohle lezu, můj bože? Ne, on se rozjíždí. Ježíši. Co se to děje? Wow. Je, čau, kámo. OK. Už se to rozjíždí. Ježiši. Je, já jsem se trošku lekl. O! Co to děje? Jo! O! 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 Tyvo! Fuj! Fuj! Ježiši, to je hnus! Ať to přestane! Ať to přestane! Ať to přestane! Ať to přestane! Že mě se motá hlava! Ahoj, Kimňouk, já zbytom pět dalšího videa. Dneska se zahráme jak se jmenuje tahle hra? Dneska se zahráme Fountain Drive Simulator. Jo, bylo to za peníze, takže... Ale ta hra jakože byla za peníze, jenomže byla sleva. Na 3 dny byla sleva, takže to stálo 0 korun, takže jsem si to koupil. Úplně zdarma. A můžeme jít na to, já to asi roztočím. Já bych nezapnul první pásy, že? To. Ježiš, jak se to zvedá? Dám si dvojku. Ježiši. Jo. Tyba. Oh, že bych na to nikdy nešel v reálném životě. Gondola, lift si dáme, tak. OK, necháme to takhle. Po. Oh. OK, radši dáme světlo. O! O, ježiši. Třetí kamera, čtvrtá. OK, tady vidíme nějaký typky. Tak, pátá. Šestá, sedmá. OK, první. Mám tady nějaký barvy? Jo, tak tohle je pěkný, duhová. To je hodně pěkná. Ne, to jsem dělat neměl. O, počkat. Vypnem to. A se to zase srovná. Dáme to dolů. Tak, my si dáme takhle, je. Zapneme básy. Je, čau lidi, nazdar, kámo. Tak, dáme první, dáme druhou. Zvedneme to, o. Že bych na to nikdy v reálu nešel, to, na to. O, o, ježiši, ježiši, co se to děje? No já nic nevidím, proboha, co se to, já budu zvracet, normálně já budu zvracet z téhle hry, ježiši, ježiši, jak se to úplně točí, na to bych nikdy v reálu nešel, to je hnus, byl jsem na tom na hře, takže jako už v reálu na to nepůjdu, o, šestka. A sedmička. Ježiši! Ne, ne, ne. Ježiš, to je hnus. OK, radši už přestaneme. Jo. Teď přestaneme. O. Hele, byli se to srovnává. Tak.
Du. Tak dám všechno dolů. Tak super. Otevřel si pásy, super. No, můžeme jít rovnou na další. Další, co tu máme, je toto. OK, tak dáme si sedmou osobu. Ježiši. Nasedneme si. Ještě první nastavíme barvy. Tak, dáme tohle. Tak, barvy, jasně, duhová. O, OK. Tak. Zapneme pásy. Dáme to na první. Dáme to na druhou. Ježiši. To je všechno? Ale počkat, já chci dopředu. Já chci dopředu. O. Ježiši. O. Dobře, moc rychlovka to není. OK. Já už přestanu. Tak když zpíváme na to z první osoby. O, jo, to se takhle hýbe. Když ty lidi, jak se to bude točit. Dobře, já v reálu řeknu, že točení nemám rád. Já už jsem se jednou poblinkala, už na to nikdy nechci jít. Na žádný kolotoč nikdy v životě nepůjdu. Ach jo. Jo, jdeme dál. Ej, pirátská loď, ještě vám to ukážu. Ne, jednička. Ej, pirátská loď. Ej, čau, kámo. Ježiši, kámo, ty jsi nějak blízko u mě, ne? OK. Tak, super, tak se takhle narovnáme. Zapneme pásy. Nastartujeme to. Ono to už se hýbe. Iž ono se to hýbe. O. Mohlo to být nějaký rychlý, ale dobře. Co to nemá rvy? O. Ježiši. Jak je to vysvětla? O. Ježiš. Ty vole. Já nevím, jestli bych na to v reálu šel, ale možná jo. Ty vole. Ne, já na to nechci. Kámo, opadáš? Že se může držet pro boha. OK, dáme 50% světla. Jo, to je takový akorát. Dobře, dáme tmu, to je nejlepší. OK, to je nějaká moc velká tma. OK, můžeme jít rovnou na ještě vám teda ukážu z první. Že se to hýbe. Já nevím, jestli bych na to šel, ale jo, jako šel bych na to, ono je to taková houpačka. Ale zase se bojím, že bych vypadnul pozadu, ale dívejte, jak se to pak úplně nakloněný, úplně nebezpečně. Ale jo, jdeme dál. Ej, koníčci, kámo, nesiď na tom koní, vy. On je na tebe moc velký, kámo. Teda malej, pardon, ty jsi na něj moc velký. OK. To jsou samozřejmě pásy. O, ej, ej, jede na koníkovi. Ej. Ok, možná bych s tím stroubením mohl přestat. to je zajímavý. Ok. Zapneme to? Ne, nezapneme to. Co tady to? Jo, oni se tam... Roztočíme to. Wow. Na barvy. Wow. OK.
14 není vidět. Tam to na 55% aspoň. Kde to jsem, proboha, tady není ani zábradlí, jste se poklekali, ne? A už jedu domů, dolů. Ej. Tak už jsem skoro dole. A jsme dole. Wow. Hej, to se hodně rozjelo. Ježiši. No super. Tak zase jedu nahoru. Zase jedu do oblak. Já bych měl fakt přestat, ale mě to tak baví. Dáme jedničku. Ježiši. Ej, ruský kolo. Tak jo, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, budu rád za like a pokud chcete vidět víc videí, no jako nevím, jestli něco natočím, protože ono je pak úplně všechno, víte co. No je to za peníze skoro všechno, jenom tady to je poslední, co jde odemknout, ježiši, co to je, pro boha, kde to jsem? Jako já jsem na nějaký ty, jasně už to chápu, já jsem na nějaký ty kabince, kamera, že jo, je nad ní a nad ním je tohle, nad ruským kolem, nad tou kabinkou. Jo. Tak. Ok, čtvrtá kamera, jo. Kam ty tam čekáš, chudák? A další. Hej, další. Tak. Tak, pátá kamera. Ok. Šestá kamera. Jak tam sedí? A sedmá, ok. Tak první je samozřejmě tady to. Dáme tam všechny lidi. Tak doufám, že se vám teda video líbilo. Pokud ano, budu rád za like. A pokud chcete vidět víc videí, což nevím, se natočím, ale budu rád za ten like. A pokud jste tu nový, budu rád za odběr. A já se s váma loučím. Probovat, co se stalo. Já se s váma loučím u dalšího videa. A čauky a špárky.